stadion a v tomhle směru odvedli dobrou práci markeťáci i dnes. Navíc tepličtí v domácím prostředí, co se týče minulé sezony, prohrávali jenom zřídka v rámci základní části, prohráli jenom 3krát a neodevzdali tady všechny 3 body ani Plzni, ani Spartě, ani Slávii. Z těchto 3 zápasů tepličáci dokázali vytěžit celkem 5 bodů a dostali jenom 1 gól od Sparty, od Jana Kuchty při remíze 1-1. Sparta v obou zápasech té minulé sezóny byla proti Teplicím velkým favoritem, ale tady ztratila po remíze a doma horko těžko otáčela vývoj skóre ze stavu 0-1 na 2-1. Není se čemu divit, že když jsme mluvili před zápasem s teplickým trenérem Zdenkem Frťalou, tak si říkal a tak trochu šivalsky tvrdil, že zná recept na Spartu. Ještě než začne zápas, tak jedna velká sláva na domácí straně a ta se týká Tomáše Grigara, teď už bývalého golmana Teplic. Je to pro Teplice, pro skláře nezvyklá záležitost, protože to je poprvé po 15 letech, kdy Grigar určitě nezasáhne do ligového duelu, nebo velmi pravděpodobně, protože i v minulých sezonách, i když už Tomáš Grigar nedržel jasně pozici jedničky a třeba se nečekalo, jestli se vůbec objeví mezi 3 tyčemi, tak stejně v průběhu sezony ještě zasáhnul. Po minulé sezóně ale v klubu skončil a zanechal tady parádní čísla 388 soutěžních zápasů, 119-0. Na hřiště už nevidíme, ale je po něm pojmenována sektor na protilehlé tribuně, sektor číslo 30, to je sektor Tomáše Grigara. Vůbec se tomu nedivím, protože kromě těch dobrých fotbalových čísel tady zanechal velmi dobrou lidskou stopu. Diváci, tepličtí fanoušci si Tomáše Grigara oblíbili, byť samozřejmě v posledních sezónách se nevyhnul několika lacině inkasovaným gólům. Těch dlouhých 19 sezon tady, to se prostě zapomenout nedá. A mimochodem, když už jsme u Tomáše Grigara, on měl za Teplice proti Spartě vynikající bilanci. Vlastně v polovině zápasů neprohrál. Má své kořeny také ve Spartě, dnes tedy bude pouze za diváka. Zápas z pozice rozhodčího má na starost Dominik Starý. V prvním kole rozhodoval zápas mezi Karvinou a Libercem. Rozhodčí ve VAR centru na Brumlovce připraveni. Tam sedí Tomáš Kocourek a Ivo Nádvorník. Martin Suchomel dostává důvěru na pozici pravého wingbacka, ve které mění Tomáše Wiesnera a je to první zápas po návratu z hostování v Mladé Boleslavi pro Martina Suchomela v lize v základní sestavě. S Pardubicemi dostal 15 minut, dnes naskakuje od úvodního zvězdu. Celkem je to pro něj 3. základ ve Spartě v lize. První 2 nazbíral v sezóně 21-22. Duo Rosický Sivok samozřejmě na zápase nechybí. Celkem 5 změn udělal Lars Friis oproti sestavě v Dublinu proti Shamrocku Rovers. Tady už sestava domácího kouče Zdenka Frťaly oproti utkání v Hradci Králové, které, dá se říct, i smolně nakonec Teplice ztratili a hodně to bolelo. Je tam jedna jediná změna, kdy indisponovaného Havelku dnes nahrazuje Svatek. Samozřejmě ještě jednu změnu bychom si určitě Aleši přáli nejenom pro sebe, ale zejména pro televizní diváky a pro fanoušky tady na Stínadlech, aby co se týče kvality a atraktivity, ten dnešní zápas byl o několik pater lepší než duel Hradec Králové Teplice. Já jsem se bál, že řekneš o trošku, to bych s tebou nesouhlasil, potřebujeme výrazně. Ani Sparta nebyla úplně herně nadšená po utkání proti Pardubicím a vlastně ani v Dublinu proti Shamrocku, ale je z toho 6 bodů, respektive 2 výhry, což je pro Spartu důležité. Sparta tady chce navázat, zápas právě začal. V barevné kombinaci se nespletete, tepličtí ve žlutých dresech, Spartané ve svých oblíbených rudých. S míčem tepličtí a platí to i v zápětí. Poté, co s balónem kouzlil na chviličku Harušťák, teď už pokračovat bude Sparta. Trenér Lars Friis, co se týče výsledků, tak může být se svým startem do soutěžního ročníku spokojený. Nestratil s Pardubicemi, splnil povinnost, přivezl dobrý výsledek do odvety proti Shamrocku Rovers. No a co se týče hry, doufá nejenom Lars Friis, ale celá Sparta, že se to prostě poladí. Spartané ale určitě ví, že to dnes nebude vůbec jednoduché. Právě tento muž Zdenko Frťala vštípil Teplicím herní styl, který je pro soupeře nepříjemný.
Teplice pod Frtělou mají výbornou organizaci hry a Frtěla rád zdůrazňuje, že to zdaleka není jenom o obraně, ale je to o souhře celého týmu. No a vlastně trochu typický byl ten obrázek, protože za Zdeňkem Frtělou velmi nenápadně seděli Honza Rezek a Ondřej Prášil. A také oni dva mají obrovskou zásluhu na tom, že organizace teplické, zejména defenzívy, od nástupu tohoto tria do funkce šla dramaticky nahoru. Na hřišti to prokázal Lukáš Mareček, který nepustil do samostatného úniku Birmančeviče, který to na něj zkoušel. Mareček i dnes s kapitánskou páskou, hráč, který prošel pražskou Spartou a dá se říci, že poměrně i významně odehrál tam 100 ligových zápasů a je i majitelem titulu ze sezony 13-14. Nesmírně důležité z teplického pohledu bude, jak dokážou dobře číst Mičevič, Mareček a také Cikalo. Hráče na krajích, to znamená Haraslína a Birmančeviče. Pozor na chybičku v rozehrávce Sparty. Dopředu může Abdallah Něnk, je tam úplně sám, přesto se dostal k zakončení. Byť škobrtl, bylo to takové zvláštní, podivné, ale zahrozili. Na to, v jaké pozici střílel Něnk tím, že škobrtl a měl to na dlouhou nohu, tak to vlastně nebyla zas tak špatná střela. Bylo to po problémech, které měl Zelený, který tam podklouzl. A Něnk nakonec protáhl spartanskou jedničku Petra Vindala, byť ten ve finále zasahovat nemusel. Mám takový pocit, že oba soupeři budou mít ještě jednoho protivníka. A to je nepříliš stabilní terén, protože jednak podklouzl Zelený, pak při zakončení Abdallah Něnk a teď jsem viděl problémy se stabilitou, které měl také Jaroslav Harušťák. Zdá se mi ten trávník poněkud měkčí na úvod sezóny. Mareček zastavil centr Birmančeviče, teď to zkoušel Lači. Našel znovu pouze Marečka. Haraslín kontroluje situaci a věděl, že Sparta, když to všechno dobře dopadne, bude zahrávat rohový kop a tak tomu také je. První zápas v lize proti Pardubicím sledoval Haraslín pouze v civilu. V Dublinu už stihnul 45 minut a dnes tedy první minuty v lize v téhle sezóně pro Lukáše Haraslína. S jeho balonem si tepličtí poradili takovým způsobem, že z toho bude další spartanský roh, akorát z druhé strany a znamená to práci pro Ryneše. Tím jste viděli, že Spartané v dnešním zápase postrádají nejen Filipa Panáka, o tom už byla řeč v předzápasovém programu, ale k dispozici není ani nemocný Krištof Daněk. Jinak spartanská marotka prázdná. Tentokrát Spartané rozehráli na krátkost, 22-1. Matěj Ryneš odcentroval přes Bílka na zadní tyč, ale ani Vítík nedoskočil. Martin Vítík má na kontě 6 ligových gólů, trefil se jednou a také proti Teplicím, to bylo v domácím utkání. Byl to pro něj druhý ligový gól v sezóně 21-22. Respektive v tomto utkání, respektive v Teplicích to bylo při výhře 3-0. V lize na Spartě zatím Vítík neskóroval, povedlo se mu to v utkání Evropské ligy. Hlavičkovaná pokračuje, po Vítíkovi ještě Lači, pak na chviličku Tepličtí. Ale podle všeho se míče dotknul i rozhodčí utkání Dominik Starý a tak byla hra zastavena, Tepličtí navázali. V absenci Kričfalušiho a Knapíka, kteří oba mají zdravotní problémy, se čekalo, jak úvod ligy zvládne stoperská trojice Teplic. Cikalo, Mareček, Mičevič. V Hradci Králové si počínali dobře. Je potřeba ale říci, že dnes mají proti sobě úplně jiný kalibr. Co se týče ať už defenzívy nebo napadání, Kuchta je samozřejmě v tomto směru mnohem silnější, než byl v Hradci Králové Petr Juliš. Dneska to bude pro stopery Teplic větší prověrka. Chybu teď udělal Lači a dopředu vyrazil Něnk, proti němu je Serencen. Něnk zakončuje, dost podobná střela, kterou jsme od něj viděli před pár minutami. Tahle tentokrát zaměstnala golmana Vindala, ten je připraven.
Na druhou stranu už trenéři v mládežnických kategoriích říkají, že z malých domů góly nepadají a tohle mi přišlo, že ta střela byla taková nedůrazná, bez ambicí. Abdallah Něnk dlouho čeká na ligový gól. Naposledy se trefil ještě v sezóně 22-23, 26. května 2023. Dal gól v Jablonci při teplické výhře 2-0. Je třeba ale současně říci, že měl v minulé sezóně zdravotní problémy, odehrál jenom 15 zápasů, měl jednu velkou nepříjemnost, prasklý žaludeční vřed. Ale podle zpráv, které jdou z teplického týmu, je Něnk připraven, je velmi hladový, je natěšený a Teplice ho potřebují zdravého. Něnk znovu v akci, tentokrát v kolizi se Sadílkem. Rozhodčí starý viděl faul a poskytnul Teplicím výhodu. Špaři ještě budou pokračovat přes svoji levou stranu hřiště. Nakonec toho mohl být i střelecký pokus, ale Lači se postavil do střely, ke které natahoval Horský. A teď předvedl velmi nenápadný, ale důležitý obranný zákrok Michal Bílek, který uzmul míč Kuchtovi v okamžiku, kdy už se rozbíhal do nebezpečné pozice Birmančevič. Dobré minuty teď Sklářů. Mareček. Velmi odvážně se snaží vyvést míč. To se mu nepovedlo, ale jen proto, že byl atakovaný nedovoleně. V prvních necelých 8 minutách zápasu můžeme rozhodně vystopovat to, že Teplice budou chtít být odvážné. Tohle i sliboval před zápasem Zdenko Frtěla, kdy říkal, že zápas v Hradci sice nedopadl tak, jak si přece vzali, ale že tam bylo hodně dobrých věcí směrem dozadu. A přestože dnes mají těžšího soupeře, že budou chtít přidat nadstavbu, že bude chtít, aby Teplice byly odvážnější. Teď mají k dispozici standardku, kterou rozehrává Bílek. Jeho zajímavý centr ve skluzu se snažil míč trefit Cikalo. Asistent rozhodčího nesignalizoval ani po akci offsideové postavení, že podle všeho ne, to by se zkoumalo a pravděpodobně by Cikalo stál. Postavení mimo hru, ale znovu u toho byl Jehor Cikalo, který patřil k tomu nejlepšímu, co tepličtí předvedli v Hradci Králové. Nebylo toho moc, ale Cikalo mezi to patřil. Bohužel pro něj právě on pak ve finále nešťastně tečoval Spáčilovu střelu v 5. minutě nastaveného času, která znamenala gól a vítězství. Hradce 1-0. Sparta se snažila napadat, Teplice se dostali z nejhoršího. Dobrá práce Suchomela a také Birmančeviče, navazuje Lači. Žádný prostor teď nedostal Kuchta. A znovu je to v tom prostoru těsně před pokutovým územím v prvním poločase Teplic. Se ten trávník hodně trhá. Zelený. Jaroslav Zelený, uvažovaná náhrada na post levého stopera po odchodu Ladislava Krejčího. Jeden ze dvou Spartanů, který zasáhl v základní sestavě do obou duelů a odehrál je celé. Já jsem právě chtěl říct, nikoli uvažovaná, ale už reálná. Právě jenom Vindál a Zelený mají na kontě 180 minut. Jinak Varslý zatím hodně rotuje. Naznačoval rotaci i před dnešním duelem, ale dává smysl, že tahle sestava Sparty je na papíře hodně silná. Už to padlo, že poprvé v sezóně s točným triem Kuchta, Birmančevič, Haraslín. Také třetí soutěžní zápas v sezóně a třetí různá dvojice středních záložníků. Dnes Sadílek a Lači. Lači měl kapitánskou pásku v Dublinu proti Šemroku. Dnes s páskou Sadílek. Birmančevič spěchá za míčem, Ludha dává pozor. Skalo slabší nohou, neudržel ten balón na hrací ploše. Sparta dostane relativně zadarmo autové vazování na polovině útočné půlky. Matěj Ryneš krásným volejem trafil vyrovnávací gól proti Pardubicím. Serencen. Lači. Serencen, ale teď to špatně provedl, a nebo ho jeho spoluhráči vůbec nepochopili. A přihrávka šla úplně mimo kohokoliv spartanského hráče. Znamená, že v klidu, že znovu rozehrávat Richard Luda. Právě Luda
byl tím golmanem, který v závěru té minulé sezóny vytlačil z teplické branky dnes už legendu Tomáše Grigara. Několik osobních soubojů vyznělo tak, řekněme, plichtově. Potom se k míči dostal Lači, našel Kuchtu. No, zboural Mareček, pokračuje se ve hře. Tohle bude nehratelné pro Haraslína, na kterého to zkoušel diagonálou Suchomel. Mareček napadaný Kuchtou. A to je to, o čem jsem mluvil. Napadání Kuchty bude zřejmě mnohem intenzivnější, než bylo napadání hradeckého rotového útočníka Petra Juliše. Když tak vybavím ten zápas, tak ono tak tam toho napadání příliš nebylo. Sparta v tomhletom směru bude rozhodně aktivnější. Vítík velmi dobře teď zvolil variantu pro sebe. Zápětí si nechal Horského na zádech. Rineš velmi dobře připravil klidnou pozici pro Lačiho. Ale Teplice už zase tam, kde chtějí být, pokud nemají míč, už jsou znovu sformovány, sešikovány do 5-4-1, ze kterého se teď trošku vyčlenil Horský. Tohle asi uvidíme poměrně často. Hustý, nízký až střední blok Teplic, který se bude chtít hodně pohybovat, tak aby zahušťoval střed hřiště. Právě tam to zkouší Lači. Vítík. Nabízel se Suchomel. Teplice se ale snaží být aktivní, snaží se ve chvíli, kdy se Spartané blíží, rychleji dostupovat hráče s míčem. Kuchta. Tomu se přesně stalo tohle a tak se z míče ze zisku radují tepličtí. Harušťák. Ale žádná nadstavba nepřijde, protože míč nespracoval Filip Horský. Ale tohle bude důležitý atribut teplické hry. Pokud se dobrým nastavením, napadáním a dostupováním soupeřů, jako se stalo teď právě v tomto souboji, kdy Trubač s Marečkem obrali o balon Kuchtu, tak bude důležité, aby tepličtí zůstali v držení míče. Nejenom věci přihrávky, ale aby to byl delší časový úsek, aby si ta defenziva mohla odfrknout, protože to, co stíhají teď ve 14. minutě, tak samozřejmě se hůř bude stíhat v minutě 75. Ale vidíme tam také to, co už bylo probráno v předzápasovém programu, to, že Teplice chtějí být zdravě agresivní, že budou chtít hrát s velkým důrazem, tak aby to Sparta nedostala zadarmo. A zatím to funguje. V prvních 14 minutách jsme směrem dopředu od Sparty. Nic velkého neviděli. Můžeme hovořit o žádné gólové příležitosti. A co se týče té zdravé agresivity, promiň, tak velmi dobře v tom směru ten zápas začal Lukáš Mareček. A vzdory tomu, že to není nějaký typ hromotluka, tak dvakrát nepříjemně dostoupil velmi těsně Jana Kuchtu. Vlastně mu oplatil to, čím je známý Kuchta po celé lize. Současně měl Mareček dvě dobré herní situace, kdy hned ze začátku zápasu stál na dobré pozici, zahrál velmi dobře s míčem. Tohle jsou samozřejmě věci, které i takhle zkušenému hráči pomůžou, nebo minimálně udělají dobře. Sparta se snaží napadat a úspěšně rozehrávku Teplic. Suchomel proti Harušťákovi. Spartan vybojoval míč pro host. Tuhle taktickou variantu od Sparty samozřejmě dobře známe. Málo kdy ji známe bez Ladislava Krejčího. Jeho roli by měli převzít buď Martin Vítík, anebo Eskar Serencen, kteří by měli plnit tu nejdůležitější roli, tedy na první tyči. U Vítíka o 20 cm menší Michal Bílek. Zadílku v centru do dobrého prostoru, nakonec si ho dokázal jeden ze Spartanů najít a byl to právě Martin Vítík. Mezi třemi teplickými nakonec Vítík balon trefil hlavou, ale neusměrnil.
Pravděpodobně tam došlo k nepříjemnému střetu s Mičevičem. Dobrá zpráva pro teplické příznivce a také pro realizační tým. Nemanja Mičevič se oklepal, pravděpodobně bude moci pokračovat dál. Tohle by byl tvrdý direkt po té, co ve standardkách už teplickým chybí Jan Knapík, Ondřej Kryčfaluši. Současně velmi důrazně tečel Mičevič do souboje. Hodně si tam je pomáhal rukama, někteří Spartané se i divili, jestli by se to náhodou nemělo posoudit, ale z opakovaných záběrů bylo vidět, že to zase tak dramatické nebylo. Zelený rozehrává pro hosty. Rineš. Kuchta snažil se protečovat na Birmančeviče, ale nebyl úplně přesný. Zkouší to Horský, ale zastavila ho dvojice Suchomel, Vitík, ale bylo to s faulem. Ten nedovolený zákrok přišel v okamžiku, kdy už Sparta byla u míče. Teď. Horskému ten míč odskočil směrem k Vitíkovi a pak přišel ten faulík od Martina Suchomela. Trochu vysvobozený byl Filip Horský ve své akci. Bližší rozehráli nakrátko, Trubáč. Abdelách Něnk dostal se k zakončení, ale defenzivu Sparty nepropálil. A opak na druhé straně se dostal do hry Haraslín, možná poprvé v dnešním zápase. Rineš. Znovu Haraslín, má to před sebou, stíhají ho dva fotbalisté žlutomodré kombinaci a uspěli. 3 střely, už počítáme Něngovi. Jedna nedoputovala k bráně, jednou trefil zařízení, jednou to bylo vedle. Tohle je, myslím, důležité pro Teplice v momentě, kdy se dostávají na dostřel, to, že zakončují akce. Zatím se nebavíme o střelách, které by výrazně Spartu a Vindala ohrožovaly, ale tohle určitě kouč Vrtěla bude chtít, aby v momentě, kdy tepličtí budou mít míč, aby dotahovali svoje akce, aby se snažili zakončovat. A zatím se to sklářům daří, teď se ale brání, Vitík přesný není. Docela dost času dostal Josef Švanda na zpracování, ale v zápětí znovu Sparta. Hrát bude pravá strana, konkrétně Velko Birmančevič, nejproduktivnější hráč uplynulého soutěžního ročníku nejvyšší fotbalové soutěže. Teď byl zastavený nedovoleně, Sparta dostane k dispozici standardní situaci. Fauloval Filip Horský. Birmančevič v tom uplynulém ročníku ve 33 zápasech 16 plus 11, to je 27 kanadských bodů za 33 zápasů. Tomu říkám posila zahraniční. V prvním zápase proti Pardubicím hodně chtěl, byl hodně aktivní, 6krát vystřelil, ale nedařilo se mu, naopak v Dublinu se mu povedlo skórovat, tam dával vítězný gól. Teď už spartanská standardka, kterou rozehraje Rineš. On směřoval na zadní tyč, tam byl Vitík, ještě Kuchta to bude zkoušet, ke střele se nedostane, Lači ano, ale vysoko přestřelí. V téhle standardce zajímavá taktická varianta, kdy Jaroslav Zelený byl daleko za offsideovou linií. Takže bylo jasné, že právě tím směrem balon směřovat nebude. Ale tohle byla chtěná, nacvičená věc, kdy Vitík buď na Zeleného, anebo na Kuchtu měl usměrňovat. Lači nejenom, že přestřelil, ale šlo to současně hodně do šířky. Neměl moc času na přípravu střely. Mareček, po něm ale Sadílek. Připravený Rineš, zahraje si. Zelený si centr rozmyslel a Sparta bude zkoušet obehrát. No, není to poprvé, co Birmančevič ukazoval Suchomelovi, že si trošku lezou do zelí a že bude chtít, aby se Suchomel, tak jak je to ve zvyku ve Spartě u wingbacku, vysunoval trošku více dopředu a nechal tak Birmančevičovi více prostoru. Teď Birmančevičova dobrá přihrávka, Lači. Suchomel může centrovat, činí tak.
Na zadní tyči ještě Rineš a pak už Luda. Ale dobrá kombinace Sparty po pravé straně. Ten centr možná mohl být ze spartanského pohledu o nějakých 5-10 cm nižší, tak aby Rineš mohl plnohodnotně hlavičkovat. Pravda je, že pokud Haraslín a Birmančevič mají být nebezpeční, potřebuje Sparta k nim dostat balón. Zatím v případě Haraslína se to daří minimálně, u Birmančeviče trochu víc. Vyzerá rukou Pavel Svatek, druhý ligový zápas tohoto odchovance táborského fotbalu a hned doma před zaplněnými stínadly proti Spartě. To je domácí premiéra. Mareček znovu precizní, Teplice budou moci pokračovat, ale Horskému vypíchnul míč Sadílek. Rineš zapojil Haraslína, ale se dostal s míčem mimo vymezenou plochu. A i kdyby tomu tak nebylo, tak měl na zádech hned dvojici hráčů. Švanda a společně s ním Jehor Cikalo. Na spolupráci těchto dvou hráčů bude výrazně záležet, jak moc bude nebo nebude Haraslín v dnešním zápase nebezpečný. Pomel pouze do hlavičkového souboje Mičeviče s Birmančevičem a to je souboj nerovný. Tohle už je z pohledu Birmančeviče mnohem lepší. Balon má u nohy, znatelná výhoda pro Velka Birmančeviče. Prodalý doslova si vymodlil nedovolený zákrok. Čevič mu ale svojí neobratností trochu pomohl. Ale když vezmeme, Radku, do úvahy prvních 23 minut zápasu, tak těch osobních soubojů, které Teplice prohrály, nebylo zase tolik. Tohle, myslím, je jedna z věcí, která zatím Teplice drží vysoko v zápase. A to si určitě kouč Frtěla přál, to, aby soubojově se Teplice v Spartě vyrovnaly a z pohledu Teplic není důvod, aby se tak nestalo. Naprostý souhlas, teď další důležitá disciplína, to znamená obranná standardka. Rinešův vynikající centr, který byl prodloužený podle mého názoru rukou. Ale já myslím, ta ruka byla spartanská. Byla Birmančevičova, ano. A je to jasná žlutá karta. Protože Birmančevič zcela úmyslně balón zasáhnul rukou. Aspoň to by měl prokázat opakovaný záběr, který už se blíží. Tahle nebyla božská, Radku. Tak mnozí spartanští příznivci Birmančeviče za boha mají. Takže v tomto ohledu možná ano. No a polovina prvního poločasu je Aleši za námi a třeba Richard Luda neměl žádný těžký zákrok. Vlastně on neměl žádný zákrok. Neměl žádný zákrok. Práce pro Vitíka. No, bilance střel na branku 0-0, to bychom možná rozporovali, protože střela, kterou vyslal Abdallah Něng, působila, takže mířila mezi tři tyče a každopádně donutila k zákroku Petra Vindala. Pochvala pro Lačiho za to, jak se vrhnul do souboje, byť se mi ve finále zdálo, že od něj šel potom míč do autu. Tenhle ten názor bych podpořil, nicméně rozhodčí byli názoru opačného, ale tady se zápas nerozhoduje. A znovu tělo na tělo, Mičevič nedal Kuchtovi ani 10 cm. Teď je Kuchta dostal, ale možná si nevšiml, že skáče úplně sám. Pokud by lépe zkontroloval prostor za sebou, mohl si balon zpracovat takzvaně pro sebe. Něk vypadá pohybově výborně dneska.
Děnk zlobí pohybem spartanskou obranu, teď ho fauloval Jaroslav Zelený a znamená to další standardku pro Teplice, byť pořád ještě z velké dálky. Si spočítal 3 zakončení Abdeláha Něnga, já už jsem spočítal vlastně už 3. faul na jeho osobu. Opravdu je pro teplickou ofenzivu v dnešním zápase přesně tak důležitý, jak Zdenko Frťala potřebuje. Reček nakrátko Trubačovi. Něnk dobře na zadní tyči a znovu tam došlo k podklouznutí. Tentokrát Rineš. Jinak Něnk ví, jaké to je dát Spartě gól. Povedlo se mu to dokonce 2krát v jednom utkání. To byl duel 8. kola sezony 22-23, kdy tady Sparta vedla 2-0, ale právě po 2 gólech Abdeláha Něnga zápas skončil remízou 2-2. Jinak dlouho Teplice doma Spartu nedokázali porazit, 10 zápasů, ale 7 z nich skončilo remízou. Bilance 0-7-3. Naposledy v květnu v roce 2014 Teplice doma dokázali Spartu porazit. Krát po výsledku 3-1. Ještě v éře Litzingiho a spol. V mezičase potom Teplice dokázali v roce 2018 vyhrát na Spartě, ale je to jenom 1 výhra z posledních 20 zápasů Teplic proti Spartě. Zelený. Jeho nabídka na Birmančeviče, ten to stihne, ale už to měl těžké na dlouhou nohu. Do 2 zápasů na mistrovství Evropy zasáhl Velko Birmančevič, který takhle vidíte, že o nějakých půl metru nedoklouzal za nabídkou Jaroslava Zeleného. Birmančevič odehrál 17 minut proti Anglii, 9 proti Slovinsku. Ale celkově pro srbský národní tým skončil evropský šampionát zklamáním. Serencen teď Něnka atakoval v souladu s pravidly. Kuchta. Serencen vyrazil podpořit útok a dobře udělal. Tohle byl skvělý balón na dvojci Sadílek Haraslín, na poslední chvíli zachraňoval Cikalo. A bylo to velmi zásadní, protože Cikalo tam byl mezi 2 Spartany. Pokud by míč prošel na zadní tyč, tak by tam měl Haraslín docela dost prostoru na to, aby se s tím poradil. Ale rychlejší otočení hry, rychlejší kontry, to je zatím jedny z mála situací, kdy Sparta může zkusit na Teplice udeřit, protože ty jinak zdá se plní taktický plán velmi dobře. Čelí dlouhému autu, který se snažil prodloužit vytík, současně tam došlo k nedovolenému zákroku. Stále platí, že není kudy do teplické defenzívy. Tepličtí opravdu nenechávají Spartě v blízkosti vlastního pokutového území vůbec nic a dokud tohle tepličtí budou stíhat, tak to Sparta bude mít složité navzdory tomu, že má samozřejmě individuálně mnohem vyspělejší fotbalisty. Teplice pokračují v tom, co jsme od nich viděli třeba i v minulé sezóně, kdy za celou základní část doma inkasovali jenom 11krát. Společně se Sláví, to je nejlepší výsledek z celého ligového pelotonu. Dát gól Teplicím na jejich stadionu doopravdy není nic jednoduchého, a to i pro ty nejsilnější týmy. Pod kotlem spartanských příznivců teď hodil míč Matěj Rineš. Svatek pro Trubače. To je Švanda, ten si zatím směrem dopředu moc nezahrál. Platí to konec konců i pro Michala Vílka, který ale dokázal ocentrovat. Na první tyči ale chyběl hrotový útočník. Tady tuhle situaci možná bude Zdenko Frťala Svatkovi trochu vyčítat.
Tepličtí se v bloku nadále velmi dobře pohybují a můžete si všimnout, pokud se na to soustředíte, jak spolu neustále komunikují, neustále o sobě vědí. A i proto zatím nedělají směrem dozadu chyby a velmi dobře si pomáhají. Platilo to i o poslední spartanské akci. Více z toho nevytěžil Pavel Svatek, který si nepřišel na Martina Vitíka. Vitík dával pohybem a gesty najevo, že moc nemá komu. Rineš. Trochu vysunutější Serencen, ale dává jenom zpětnou přihrávku. Zelený. Hledání skulinky v teplické obraně pokračuje. A navíc výborně pracuje Lukáš Mareček i ve smyslu, že zkracuje hřiště. Bílek, Něnk, k němu Sadílek. Něnk udržel v těžké situaci balón pro Teplice. A to jsou ty důležité vteřinky. Mičevič. Arušťák. Další teplický zisk a z teplického pohledu velká škoda, že teď tuhle prudkou přihrávku Bílka nespracoval Svatek. Teplice přišly před sezonou jak o góly, tak o zkušenost, ale je vidět, že ta herní šablona, ten model hry, který funguje pod Frtělou, funguje i pod jiným hráčským personálem, zatím velmi úspěšně, zejména co se týče právě organizace hry. Něnk teď zabral dozadu. Ta tribuna, kde mají převahu spartanští fanoušci, se teď zlobí, protože měla pocit, že viděla faul Něnga na Serencena. On to byl souboj na dlouhou nohu. Tady možná uvidíme víc. Něnk v souboji byl druhý. Z mého pohledu tady se pravděpodobně jednalo o faul. Já jsem se nadechoval k podobné větě, ale vzhledem k tomu, že to máme přes skoro celou šířku herní plochy, je to hodně daleko, tak jsem chtěl počkat na opakovaný záběr a podepisuju se pod to. Lépe se to Spartě bude kousat v okamžiku, kdy Serencen neutrpěl žádnou velkou zdravotní újmu. Což nevypadá, že by se tak mělo stát. Jinak Sparta z Marotky dostala dobré zprávy, protože k utkání je na lavičce připraven i Kaan Kairinen, který byl zraněn v derby utkání proti Slávii v květnu. A od té doby do hry nezasáhnul, podstoupil operaci, ale už byl v plném tréninku a dnes je připraven na lavice zasáhnout do hry, pokud se tak Lars Friis rozhodne. No a to je pro Spartu hodně dobrá zpráva. Teď je nepříjemnost pro Suchomela, který inkasoval od Pavla Svatka. Vším kolenem někam do obličeje. Bylo to v souboji, nechtěná záležitost. Svatek za to dostane žlutou kartu. Zpátky ke Karinenovi. Je důležité pro Spartu, že se dává pomalu do pořádku. Protože pro Spartu, tohle bylo nepříjemné, pro Spartu přichází důležitá fáze sezóny, boj o základní skupinu Ligy mistrů. A Kairinen v té uplynulé sezóně dokázal, že je do středu zálohy spartanskou jedničkou. Jeho forma výrazně v uplynulé sezóně vzrostla a Sparta ho potřebuje. Bylo to vidět třeba i v prvním utkání sezony proti Pardubicím, ačkoliv trenér Friis po utkání chválil dvojici Sadílek-Pavelka. Přece jenom bychom tam asi určitou výtku našli. Hodně v zápasu pomohlo proti Pardubicím Lači, se kterým přišlo hodně aktivity, hodně nabídky, hodně pohybu. Ale dnes ani Lači, ani nikdo ze spoluhráčů zatím nenašel recept na dobře fungující teplickou hru. Teď ale může přijít změna, protože zakončoval Kuchta a trefil brankovou konstrukci. Sparta ještě pokračuje, Haraslín, Lači, měl balón pod sebou, přesto vypálil, Ludha zasahuje. Spartanský tlak ještě
Sparta poprvé zahrozila, ale výrazně. Nejprve Kuchtovo břevno, pak zákrok Ludy. Ještě není pro Teplice všemu konec. Až teď odkopává Mičevič na rohový kop a domácí děkují Ludovi za to, že je skóre stále nerozhodné 0-0, ale ta předchozí situace vznikla středem. Sparta měla trochu štěstí. Ten balon se vykulil před Kuchtou a ten takřka 100% zakončil. Dáme teď samozřejmě přednost tomu, co se dál bude dít před teplickou brankou a pak se určitě k předešlým situacím vrátíme. Matěj Ryneš připraven, jeho spoluhráči v teplické 16 také, ale připraveni jsou také tepličtí. Zasahoval tam Cikalo, další balon do pokutového území a i teď to ve vzduchu Teplice zvládl. Balon sbírá Lači, využil toho, že hlavičkáři jsou v těsné blízkosti teplické 16. Znovu tam poslal centr. Už Sparta v pokutovém území bez výtíka, ale s nebezpečnou střelou, navíc nepříjemně tečovanou. Otázka, jak to tam bylo. Možná byl Kuchta v jednu chvíli vystaven potočit do offsideu, ale teď už to není podstatné. Lači. Další vyhraný souboj pro Teplice. Nadstavbu už nepřidal Něk, míče byl až druhý, tady ale Haraslín. Ryneš rozmyslel si centr z prvního doteku. Nepřišel si na Švandu. Ten zápětí prošel mezi dvěma Spartěny. Ale Teplice z toho nic nevytěží. V závěru prvního poločasu sílí spartanský tlak, který před chvílí mohl skončit vedoucím gólem. Znovu vysoký nákup na Kuchtu a znovu neúspěšný, protože dobře Mareček. Dneska Serencen zůstává na útočné polovině v pozici dalšího záložníka. Vzadu ze spartanského pohledu pouze Zelený a Vítík. Serencen na to vzadu nebavilo, tak šel hrát s nima. Ale centr do prostoru, kde byl pouze Mičevič, ale právě Serencen vrátil míč do teplické 16. Teď už se snad Skláři od toho vodí. Birmančevič to ještě zkoušel na Haraslína, ale balon neprošel přes les teplických nohou v 16. Tak, my se podíváme na to, co Sparta vyprodukovala. Situace, kdy Lači možná původně zpracovával pro sebe, ale balon skončil u Kuchty, který se nerozpakoval a napálil to, jestli dobře vidím, přímým nártem. Trefil brankovou konstrukci a potom ještě Lači, který měl balon pod sebou, ale vyprodukoval velmi dobrou střelu. A tady je vidět krásný detail vynikajícího zákroku Ludy. Drubač. Mareček. Zdrychl to z jedničky a s nutnou dávkou štěstí tohle vyšlo. Něnk. Stále míč táhne Abdeláh Něnk, má volno pro Harušťáka. Harušťákův dloubanec na zadní tyč do prostoru, kde je pouze Ryneš. Ještě se tam z trávníku z toho předchozího skluzu zvedal Lukáš Haraslín. A teď už to vypadá, že běhá jako srnka. Jako srnka teď běhal také spartanský útočník Jan Kuchta, ale zůstal v pressingu osamocen. I takto Teplický docela zkomplikoval. Teď dobrý míč, který dostal Švanda do volného prostoru za spartanskou obranu. Tohle je příležitost, se kterou ale nenaložil Svatek úplně dobře. Ale Zdenko Frtěla zatleskal všem třem, Bílkovi, Švandovi i Svatkovi za to zakončení. Birmančevič na druhé straně.
Na hranici 16 si ukazovali jak Kuchta, tak zejména Lukáš Sadílek. Ku škodě Spartanů si Birmančevič vybral tu nejhorší variantu. Ale možná, Radku, první větší chyba Teplic v poziční hře, to, co teď předvedl Trubač, který to neodhadnul. Tohle je ale ta předešlá situace, kdy to Švanda udělal velmi dobře, dával přihrávku pod sebe. Někam na hranu 16, kde byl Pavel Svatek úplně sám. To by byla gólová premiéra. Doma proti Spartě. Harušťák, pokud to stihne, bude mít čas na to, aby s míčem pracoval. Horský narazil do pozičně výborně připraveného Vítíka. Tohle je míč pro Spartu a riziko pro Jana Kuchtu za tu reakci. Projde mu to, Aleši? Vypadá to, že ano, ale nové kamarády si teď Jan Kuchta v Teplicích neudělá. Jednu sezónu tady strávil Jan Kuchta. No, necelou, bylo to jenom jaro. 18-19, ten rozchod tehdy neproběhl úplně v dobrém. Jestli to byl sňatek z rozumu, nevím, ale rozvod z rozumu to byl. Kuchta teď bojuje o míč s Marečkem. Birmančevič hezky prostrčil na Sadílka. Lači dává zpátky na Birmančeviče, tento zkoušel pod sebe, Mareček zase na svém místě. No, ale jak bývají síly, tak se čím dál častěji Birmančevič a pohybliví Spartané dostávají do solidních pozic. Tady vlastně Mičevič vůbec nenavázal pohyb Birmančeviče. Jsou přesně ty nedorazy, které pramení z toho, že v závěru poločasu prostě ubývají síly. I Birmančevičovi jsme viděli. Sadílkův aut. Pokus o nůžky Birmančeviče neklapnul. Ale další vyhraný vzdušný souboj, kdy nejvýše ze všech hráčů byl Nemanja Mičevič, byť potom zakončovali Spartané, ale v těžké pozici. Něk v souboji se Zeleným, po něm Lači. Další úspěšný souboj pro Marečka proti Kuchtovi. Trubača na Harušťáka, ale ten už nezapojí Horského. No ale pokud bychom měli Aleši srovnat spartanskou pravou stranu versus spartanská levá strana, tak u prvního poločasu výrazně na body vede pravá strana. Birmančevič a samozřejmě také Suchomel zatím kooperují mnohem lépe než na druhé straně Rineš a Haraslík. Je fakt, že i nebezpečnější situace, které Sparta měla, z části přišly právě z pravé strany, kam i teď mířil náchod Travindála. 2 minuty se budou nastavovat k prvnímu dějství. Za chviličku když vyprší 45. minuta. Touhle dobou v minulé sezóně tady Sparta vedla 1-0 po gólu Kuchty, ale za pár okamžiků byl potom vyloučen Ladislav Krejčí, jedna z 10 červených, kterou Sparta v minulé sezóně v lize viděla. V závěru potom srovnal Jásir. Co je možná zajímavostí, že při těch 10 červených kartách tohle byla jediná situace, kdy Sparta v oslabení inkasovala. Ale určitě to je jedno z předsevzetí Sparty, to aby disciplína byla lepší než v minulé sezóně. Suchomel, velmi dobrý první dotek. Suchomel dával pod sebe na Sadílka, ale k tomu míč nedoputoval. Tak ten první dotek nebyl velmi dobrý, ten byl vynikající. Dal si ho okamžitě za vracejícího se Harušťáka, který propásl ideální možnost jít do souboje se Suchomelem, ale co Suchomel nezvládl, tak to bylo to finále. Ale zase je to přes pravou spartanskou stranu, kde Sparta chvíli pokračovala. Zápětí
je Serencen na zeleného a zahraje si také Haraslín. Tomu byl odepřen jak centr, tak vstup do 16. První dotek naopak teď neměl dokonalý Rineš a tak hraje Něnk. Musím se, Radko, svést s tím, co si říkal, že Něnky přijde pohybově velmi dobře. Dívám se na něj od té doby. Působí velmi lehkonoze, působí, takže je opravdu velmi dobře připraven už. No, působí tak, jak vlétl do české nejvyšší soutěže, pak přišly ty zdravotní problémy, o kterých si hovořil. Vlastně v té uplynulé sezóně nedal gól, ale v té předcházející byl nesmírně produktivní a hovořilo se o tom, že na Stínadlech dlouho nezůstane, ale nepřišla velká nabídka, tepličtí požadovali hodně peněz a pak přišly zdravotní problémy, takže Něnk je tady a chtěl by navázat na tu premiérovou ligovou sezónu. Může to zkusit spolu se Skláři ještě možná v poslední akci prvního dějství. Čas možná ještě dostane Birmančevič. Částečně ano, ale jeho postup byl zastaven. Končí tedy první poločas utkání druhého kola šance ligy mezi Teplicemi a Spartou. Gól jsme neviděli, dlouho ani nebylo z čeho. Potom Sparta měla dvojšanci, kdy došlo k tomu, že Kuchta trefil břevno v zápětí, potom golman Ludha vytáhnul střelu Lačiho. Gól jsme tedy neviděli. Teplice Sparta 0-0. Na zaplněných teplických Stínadlech se do první šance po zaváhání zeleného řítil Něnk, ale uklouzl, zakopl, přesto zakončil, nicméně ta střela mířila těsně vedle. Potom dvojšance Sparty, Kuchta, nejprve střílel do břevna, pak ještě se k zakončení dostal Čazim Lači, brankář Ludha. Byl připravený s důležitým zákrokem, Teplice hráli aktivně, hráli dobře a tady je Ludha podržel. Na druhé straně 5 minut před koncem prvního poločasu Pavel Svatek měl velmi dobrou příležitost po přihrávce Švandy, ale trefil slabou střelou prostor, kde Star vyndal, takže zatím 0-0 a s Miroslavem Matušovičem už se těšíme na poločasový rozbor. Zatopili Spartě tím, že vedli na Letné a Sparta musela otáčet vývoj zápasu. Teď se snaží Spartě zatápět tým Teplic v domácím prostředí. Jak se ti líbí zatím domácí svojí aktivitou? Takhle, já bych to rozdělil, já myslím, že zatápěli, takový bych řekl, těch 20 minut v tom prvním poločase opravdu byli aktivní, dostávali se tam, dostupovali hráči Sparty, vůbec jim nedali prostor žáden, potom si ukážeme i kdy útočníci jako opravdu poctivě se vrací a je to tam opravdu zahuštěné, není tam jednoduché se tam vůbec dostat, ale myslím si, že Sparta postupem času potom ty otěže převzala a bylo to jenom tím, že tu hru trošičku zrychlila a naopak Teplice už to potom neměli tak jednoduché, nebyli tak včas u těch hráčů a proto Sparta byla trošku v tom závěru aktivnější než Teplice. Poprosím tě právě, jestli by si přistoupil k plazmě a nejprve se zaměřil na úvod toho utkání, na to, jak Sparta nehraje úplně rychle, nebo nehrála úplně rychle. No, tady si ukážeme, já si myslím, že to je jeden z důvodů, proč Sparta těch 20 minut bylo takhle, že Teplice se tam dostávali, byli tam častokrát i na půlce Sparty, kdy tady můžeme vidět Lačiho, který si se běhne pro míč. Otázka, jestli vůbec tak nízko musí chodit pro ten míč, protože tohle hrajou 2-1 se Zeleným by to mohli vyřešit, ale ta hra pokračuje dál, Lačí navádí míč a tady si myslím, že dochází úplně, hraje to za prvé pomalu, pak to přijde k takému riskantní přihrávce, až bych řekl laxní a potom můžeme vidět, že z toho jsou tyhle ty věci, které jsou a tam jako těchto situací bych řekl bylo spousty, kdy si myslím, že Sparta to mohla hrát jednou ze 2 doteků a i když to sice hraje ze 2 doteků, tak si pořád myslím, že ta prodleva mezi tím prvním a druhým dotekem jde být ještě rychlejší a to potom jako Teplicím vyhovuje, protože se stíhají přesouvat. Něnk už tu předchozí šanci měl, tohle byla druhá, ta první po uklouznutí zeleného, ale Něnga budeme chválit i za návraty, stejně tak jako jeho útočné kolegy.
Tady přesně, tady je ta situace Teplic, kde vidět, že trenér Frtěla, tohle je přesně jeho. On tam sice ten prostor uprostřed je, Haraslín dobře, nejde ho přečíst, najednou se z levé strany ocitne uprostřed, super rotace, dostane míč a myslím si, že dá se to řešit trošičku rychleji nahoru, ale podívejme se na práci útočníků. Jo, útočníků, který tam opravdu se běhnou, najednou vidíme 10 hráčů Teplic na svým vlastním vápně a tím ukazují, jak moc jim jako ten výsledek jde a asi si jsou vědomi toho, že bez té poctivé práce směrem dozadu to nepůjde. Horský, Svatek i Nienk. Pracují dobře podle tebe na hrotu všichni tři? Podle mě ano, tak hlavně těch 20 minut to šlo vidět, protože dobře, když už se ten jeden útočník jako pouštěl do nějakého napadání, tak šel tam tím, že to chce zavírat, tím už zavřel tu jednu stranu, ale tam ty návraty prostě jsou a to můžeme vidět, že v dostatečném počtu hráčů se Teplice zatahují dozadu. Nicméně Sparta měla výraznou šanci, byla to dvojšance a teď si ukážeme, že vlastně obě ty šance mohl mít Lači. On tu první spálil Kuchta, vystřelil do břevna, ale byl u toho možná lépe postavený Lači. Ano, tady 35. minuta utkání, kde byla vlastně ta největší šance Sparty, kdy dostane balon na Suchomela, který to hraje ze 2 doteků do hrotu na Kuchtu. Můžeme vidět trošku štěstí Kuchty, který to tak nějak prodlouží. Ocitne se balon u Lačiho a tady v ten moment otázka, jestli Kuchta to měl brát Lačimu nebo to nechat, že by to možná obalil. Vzal to na sebe, trefil břevínko, trošku smůlí, ale ta hra dále pokračuje, kde vidíme tady Haraslína, který se konečně jak kdyby dostal do hry, jde do situace 1 na 1 ve vápně, což je za mě správně, a tam ta odvaha musí být a dostane se míč k Lačimu, který to myslím, že řeší fantasticky a tam už toho moc nejde udělat. Jeden dotek zpracuje a druhý na zadní tyč a tady se vyznamenal brankář a zachránil Teplice od obdrženého gólu. Míro, díky, za malou chvíli to bude pohled ještě do Opty a pak už nám začne druhý poločas. Jsme zpět v Šance studiu při utkání Teplice Sparta. Podíváme se do systému Opta na hru Abdaláha Nienga. Na to, jak je aktivní, jak je celoplošný, jenom směr té hry, kterou teď znázorňujeme v Optě, je zleva doprava, abychom byli dobře orientováni. Vidíme tam zakončení, vidíme tam i přihrávky úspěšné, neúspěšné a ty trojúhelníčky, to jsou kromě jiného také driblinky a zisky míčů. To znamená, Nieng není platný jenom dejme tomu v koncovce, ale opravdu celoplošnou hrou. Je poctivý, hlavně můžeme vidět na tomhle tom, že to získává opravdu skoro ve stejném prostoru. Je to pořád v takovém nějakém 15-metrovém pruhu, kde opravdu dodržuje tu svoji obranou fázi, kde to takhle má být a je poctivý směrem dozadu a navíc se 2krát dostal do zakončení, sice ta druhá střela byla taková slaboučka, u té první trošičku podklouznul, ale má to za tu svoji poctivou práci dozadu a směrem dopředu i přitom, když ten míč Teplice získají, tak opravdu přepíná a jde nahoru v tom náběhu, takže za mě zatím poctivý hráč a Teplici hodně pomáhá. Ještě statistiky. Uvidíme, že Teplice moc nedrží balón, je to necelých 30%, ale střelecky jsou na tom dobře, to vyrovnaný souboj. Co mě zaujalo v takovémhle, řekněme, zápase, který by mohl být vyhrocený, zatím jenom 7 faulů. No to je dobře, že se nefauluje, že se hraje a ono, ta hra potom ani není tolik přerušená, tak tohle všechno přece chceme, aby tam nebyly a už vůbec zákeřné fauly, takže ať se hraje, ať se to ještě zrychlí a co mi taky záraží trošičku offside taky ani na jedné straně je otázka, jestli tam ty náběhy vůbec jsou, anebo jsou tak dobré obrany, které si to dokážou pohlídat. Vidíme i kurzy, jak jsou na tom z pohledu Šance oba týmy teď před začátkem druhé půle, do které by Sparta měla udělat jednu změnu. Podle informací našeho reportéra Davida Niče by měl Suchomela na té pravé straně nahradit Preciado. Tak čekáš tam příchod dalšího levelu kvality? Určitě, tak už jsem před zápasem říkal, opravdu, když Sparta sáhne, tak je tam kvalita. Navíc Preciado, bych řekl, díl nehrál a on sám se asi na to hřiště těší a taky si myslím, že možná Sparta počítala trošičku, že i ten první poločas už možná k nějaké brance dojde a pokud nedošlo, tak dochází k této změně a já si myslím, že jak známe Preciada, tak co se týče i ofenzivní části Spartě pomůže. Těšíme se na dobrý fotbal, těšíme se snad i na góly. Připraveni jsou samozřejmě opět Radek Šilhan a Aleš Svoboda. Ještě jednou dobrý den z Teplic. To, že jsme připraveni my dva, není tak důležité jako to, že je připraveno všech 22 aktérů, včetně trojice rozhodčích na zahájení druhého poločasu. Potvrzujeme tu změnu, ke které došlo. Konec konců vidíte to sami. Angelo Preciado znovu po čase na trávníku jako hráč.
Zastavil bych se možná u toho, co padlo ve studiu. Jenom 7 faulů za první poločas. Tepličtí měli z toho jenom 3 nedovolené zákroky, což je vzhledem k tomu, že měli míč v držení pod 30% času, tak svědčí o tom, že defenziva Teplice fungovala v prvním poločase velmi dobře. Jasný důkaz o tom, že zdravá agresivita zůstala agresivitou zdravou. Tepličtí stíhali být v soubojích včas a faulům nemuselo docházet. Ale první poločas už je za námi, začal poločas druhý. Preciado nahradil Martina Suchomela na pozici pravého wingbacka. To se tak nějak čekalo, takže Sparta v úplně stejném rozestavení a vlastně i Teplice, které nějakých 80% času strávili v poctivém bloku 5-4-1, tak odstartovali i druhou půlku. Sparta okamžitě zkoušela zapojit Preciada, znovu to prubovala přes pravou stranu hřiště. Teď v problémech Serencena bylo vidět, tak nemohl zabrat na trávníku, který se skutečně hodně trhá, úplně tak, jak by si přál. Jeden z nejmladších týmů v lize má k dispozici Zdenko Frtěla. Z hlediska věkového průměru je to druhý nejmladší ligový tým. Nějakých 23,5 roku v průměru. Birmančevič. Lači. Serencen. Připravený Rineš. V nabídce Haraslín, ale přišel centra nasadílka, který už byl v 16. Michal Bílek srazil tuhle nabídku na spartanský roh. Čtvrtý spartanský roh v utkání. Teplice zatím nezahrávali ani jeden. Práci je v tuhle chvíli Haraslín. On na zadní tyč zelený, tohle je obrovská šance Sparty, kterou neodvrátil na brankové čáře ani Michal Bílek a Martin Vitík. S notnou dávkou štěstí otevírá skóre zápasu, Sparta vede 1-0. Já myslím, že to není jenom štěstí, Radku, ale je to také připravenost, je to agresivita a důraz, se kterými teď Vitík do zakončení šel a přetlačil teplického hráče a vsítil první gol zápasu. Vitík se dostal hodně blízko k Michalu Bílkovi a ten vlastně nestihl udělat ten odkop. Dobrá práce Zeleného na zadní tyči. Bílek už to vypadalo, že zachrání gol. Už jsme to nakousli v průběhu první půle pro Vitíka. 7. gól, který v lize dává, druhý proti Teplicím a zatím všechny ligové branky. Střelil Martin Vitík mimo letnou. Důležitý gól pro Spartu, který přichází hned po změně stran. A nedá se říci, že to bylo úplně ze šance, byť ten roh byl zahraný velmi dobře. Na druhou stranu, navzdory tomu, že nezpochybňuji dobrý úmysl Martina Vitíka a jeho zásluhu na té vstřelené brance, tak tepličtí inkasovali druhý gól v tomto soutěžním ročníku a druhý, řekněme, podivnější. Trubač. Gól samozřejmě může změnit strategii obou celků pro druhý poločas. Přišel velmi brzy v začátku druhého dějství. Sparta se teď nemusí tolik tlačit, naopak může teplické daleko víc lákat na vlastní polovinu a otevírat prostory na stranách hřiště pro hráče, jako je Birmančevič, Haraslín, Preciado a nebo třeba Rineš. Dobré přenesení těžiště hry od Rineše, Preciado v zápětí na Lačiho. Zakončoval Kuchta, ještě tam Lači, Ludha teď netrefil míč. Opět se to přežili, ale dál se brání. Kuchta si dělal prostor, aby pak přestřelil. Byl nepříjemný balon pro Ludhu, který padal z velké výšky. Ludha si s ním neporadil a v zápětí šla dobrá orientace
Jana Kuchty, který si vybojoval sám proti teplické defenzivě dobrou střeleckou pozici. Od Haraslína šel míč do autu. Snažil se tam ještě navázat kontakt s Cikalem. Tady si ještě jednou prohlédneme zatím jediný gólový moment utkání. Je zraný, vracel míč před bránu a tam byl nachystán Martin Vitík. Těžko říci, jestli mohl Michal Bílek něco dělat jinak, nebo možná rychleji, ale ten balon mu přistál na boku a bokem ten balon neodpálíte pryč. Švanda v první fázi velmi dobře, či se potom dostal ještě jednou. Míč v mezičase podle všeho už překročil brankovou čáru a tak ze země bude muset rozehrát Petr Vindal. Pro Třiu se ukázal Dominik Starý, musím říci, že jo, on má svoji zásluhu na tím velmi plynulém průběhu tohoto zápasu. Podle informací, které máme od hrací plochy od Davida Niče, tak Zdenko Frťala připravuje střídání a docela masivní. Občerství celou ofenzivu. Dolů by měli jít všichni hráči, kteří mají dosud ofenzivu na starost. To znamená Něnk, Svatek i Horský. Mezitím nabídka Haraslína, která končí v rukavicích golmana Ludy. Švanda bojuje u postranní čáry a svůj souboj se Spartany nezvládl. Vitík na rozběhnutého Presiáda, kterého nestíhá Harušák. Birmančevič, fantastický Luda. Sparta ještě pokračuje, Lači. Ryneš si žádá míč a zahraje si místo něj Haraslín, kterému se nepovedlo ocentrovat, a potom slovenský reprezentant fauloval. Tohle je fantastický náběh Presiáda. Rychlostně úplně jinak vybavený než Harušťák. Samozřejmě má určitou výhodu. Harušťák už je na hřišti nějakých 50 minut. Presiádo je čerstvý, ale dostal vynikající přidávku od Vitíka do prostoru a dokázal toho využít. Birmančevič děkuje za přihrávku, také na to má podíl, velmi dobře si odskočil, zůstal tam na chviličku volný. Akci zelený. Pokračovat bude Sparta po zásahu Cikala. Za chvíli už dojde k realizaci střídání, které jsme naznačovali. Do hry by se měla podívat trojice Jásir, Tadeáš Vachoušek a Matěj Radosta. Jásir vstřelil v minulé sezóně oba dva teplické góly proti Spartě. Tady to znamenalo na stínadlech konečných 1-1. Na Spartě dlouho vedení 1-0, když Sparta i v 10 po vyloučení Zadílka ze 4. minuty nakonec otočila. Teď Trubač. Harušťák, ale po něm Sadílek. Teplice zůstanou u míče. Teplický kapitán Lukáš Mareček za 4 sezóny ve Spartě odehrál 100 ligových zápasů. Teď
Musí bránit, protože proti technické defenzivě je rozběhnutý Haraslín. Kuchtá znovu Haraslín. Ještě Rineš zůstal trochu vzadu. Kombinace Spartanů ve stoje, takhle technickou defenzivu velmi složitě Přelský. Preciado. A znovu Serencen v pozici, kterou známe. Takhle se prezentoval v té minulé sezóně často. Ladislav Krejčí, tady pozor na Birmančeviče, který si znovu našel prostor za teplickou defenzivou a chybělo možná 5 cm. Velmi dobrý náběh předvedl Velko Birmančevič. Při případném posuzování pravidla o offsideu by bylo jednoznačně všechno v pořádku. Oparní. Buda teď jenom odevzdá, teď okamžitě jedeme k Birmančevičovi, který si dobře pokryl míč. Potom tam došlo ke střetu s Trubačem a nakonec jsou to tepličtí, kteří jsou na míči. Konkrétně Filip Horský, který vyvezl balón pro Bílka. Teď už ale hra zastavena a to kvůli faulu, který udělal Haraslín. Haraslín se sice v reálu hodně diví, ale já jsem ten zákrok viděl. Haraslín přišel do toho souboje s Bílkem výrazně později. Tady nevím, co se Haraslínovi nelíbí. Tohle je jasná žlutá karta. Předtím samozřejmě došlo k tomuto souboji, který nakonec u Dominika Starého prošel. Ale tady takhle dojel Haraslín pod nohy Michala Bílka. No, asi se tady nehodnotí tolik, jak to dopadlo, ale to, jak to vypadalo, přece jenom připomínáme vždycky v téhle souvislosti, že jedním z hlavních úkolů sudího je chránit zdraví hráčů. V mezičase trojnásobné střídání, o kterém už byla řeč, nebo jiné tedy ve hře Jásir, který chyběl Teplicím v prvním kole v Hradci Králové kvůli zdravotním trablům. Nepřehledná situace na hranici pokutového území Sparty. Teď naopak Dominik Starý viděl přestupek proti pravidlům a Spartané budou rozehrávat. Radosta zleva, Asir klasická devítka a Tadeáš Vachoušek zprava. Matěj Radosta bude mít jeden velký úkol. Viděli jsme, že Harušťák proti Preciadovi rychlostně trochu ztrácel. Také tady by měl Radosta Preciadovi výrazně pomoci. Podíváme se na to, co přesně se stalo Lačimu v souboji s Trubačem, po kterém se těžko zvedal z trávníku. Tam dostal ránu do boku. První zapojení Tadeáše Vachouška nebylo nejšťastnější. Vrátil se z hostování ve druholigové Vlašimi. Tohle je možná budoucnost teplického fotbalu na pozici útočníka. Už tady bylo řečeno, Teplice přišli o Daniela Filu, což byla obrovská síla ve spojení s Něngem. Rineš. Zelený musel hrát rychle, protože byl hodně blízko k němu Michal Bílek a tepličtí z tohoto napadání vytěžili aut v dobré pozici. Aut, který Švanda přenechává Bílkovi. A ten už bude hledat některý z cílů ve spartanské 16.
Nejvýše byl sice Lači, v zápětí Bílek centruje, balón prošel až na zadní tyč a Harušťák srovnává na 1:1. První ligový gól Jaroslava Haruščáka v jeho fotbalové kariéře. Hráč, který přišel ze druholigového Prostějova, odchovanec Baníku Ostrava, ale všechno není tak důležité jako skóre. Byl u toho Michal Bílek, nešťastník u inkasovaného gólu, ale nebude mít Bílek asistenci. Asistenci si připíše Jasir. Skvěle to Teplice sehráli, přestože to bylo po prohraném souboji, po autovém hazování, kde byl sice nejvýše Lači, ale tepličtí se velmi rychle zmocnili balónu a Jasir se okamžitě zapisuje do statistik. No a možná je potřeba zmínit, že Preciado asi nebude úplně chválený za svoji defenzivní činnost na zadní tyči, protože reagoval o chvíli později. Ale tady po chybičce Cikale může dopředu. Haraslín! 1:2! Už jak se Haraslín odkláněl, jak se připravoval, bylo vidět, že to zkusí z prvního doteku na zadní. Ludha to viděl taky, ale Haraslín to trefil dokonale. Přesně jak říkáš, bylo to vidět i na Bouřňáku. Radost na straně Sparty, pochopitelná, logická. Teplice teď budou hodně smutnit, protože z vyrovnání se radovali jenom chviličku. Nádherná patička Kuchty, která uvolnila Haraslína. Populární Šulo to dostal přesně do kroku. Nemusel vůbec dělat nic, nemusel zrychlovat, nemusel zpomalovat, nemusel si přebírat ten balon, prostě tak, jak to dostal od Kuchty. Napálil to na zadní a pokud tohle dobře trefíte, může to golman 1000krát vědět. Nikdy se tam nedostane. Takže ani ne minutu se tepličtí radovali z toho, že srovnali se Spartou krok, než v zápětí velmi rychle inkasovali. Kuchtovi teď nebylo dovoleno sklepnout a působilo to tak, že to možná bylo i s nedovoleným zákrokem. Pokračuje se dál ve hře, míč má Preciado. Ale přichází o něj. Ukradl mu ho Radosta, Teplice mohou pokračovat. Jasir míč nestratil, za odměnu se k němu vrátil. Teplice mají roh. No ale druhá půle je výživná. Měli jsme 3 góly a vidíme spoustu dramatických momentů v obou 16 a to máme za sebou Aleši 18 minut druhého poločasu. Nový kop Michala Bílka. Odvracel Haraslín. Na stínadlech budeme rozsvěcovat světla, protože se nám trochu zatáhlo. Takže nad Bouřňákem zakroužilo ne hejno ptáků, ale pár mraků. A problémy má Jasir. Jsou dozvuky souboje na první tyči po rohovém kopu.
myslím, že sám trefil rameno Chazima Lachiho. Je to tak, bylo to po střetu s Lachim, kdy Jasir netrefil míč a hlavičkoval přímo do Chazima Lachiho. Ale nemělo by to být nic, co by mělo znemožňovat Egypťanovi pokračování v zápase. Mareček nepouští mít za sebe, kde už hlídkoval Kuchta, bylo to po nákopu Presiada. Kuchtovi nevyšel plán A a nakonec ani plán B, protože narazil na Marečka. Tady ale Trubač, který si pokryl míč před Lachim. Trubač na střelu to není, nebo nakonec ano. Trubač to zkusil, ale střelecký pokus mu byl zablokován Serencenem. Kuchta pravděpodobně vybíhal z vlastní poloviny, takže offside ani náhodou. Podaří se mu dostat přidávku na Birmančeviče, nepovedlo. Respektive povedlo, ale ne úplně přesně. Přesto Sparta může zůstat hrát. Presiado, už je to ve stojce. Hrdina toho předchozího okamžiku před vlastní brankou Oskar Serencen, který tam předvedl takový hokejový blok. Trubačova zakončení. Zelený. Lači, šel si prostor. Sadílek, míč mu uskočil. Takže po další době znovu stanou prostor na to, aby si zahráli tepliční. No a přichází důležitý okamžik v této sezóně pro Spartu. Návrat Kána Kajrinena. Neuplyne moc času a právě Kajrinen a také Krasniči půjdou do hry. Haraslín, jeho pobyt na trávníku se zvolna krátí, protože bude jedním ze dvou vystřídaných hráčů. Rineš pro Haraslína, který byl teď faulován Cikalem. A bude to znamenat realizaci avizovaného střídání. Do hry tedy Kaan Kajrinen poprvé od 11. května od utkání proti Slávii. A zahraje si také Ermal Krasniči. Konec to znamená pro dvojici Haraslín a také Lači. No a Lukáš Haraslín, jakmile se dozvěděl, že půjde dolů, tak už jsem ho viděl šťastnějšího tedy. No i to plácnutí s hlavičkou podpořilo to, co říkáš. Ale je to současně osud, který velmi dobře zná Lukáš Haraslín. Často i v minulé sezóně byl stahován právě kolem 70. 75. minuty. Teď už spartanská standardka, kterou rozehrál Rineš. Kytík byl vysoko až k zelenému, ale míč nedoputoval. Souboj mezi Bílkem a Kuchtou. Ještě se tam zapojil do dalšího souboje Kajrinen. Teplice se teď zachránili. Švadná vyrazil za míčem a zdatného soupeře co do běžeckého souboje. A uspěl nakonec Presiado. Další muž připravený na teplické straně zasáhnout do vývoje tohoto zápasu je Michal Beránek. Nikoli Michal, ale samozřejmě Marek Beránek.
Sergio Preciado dostal žlutou kartu za tenhle potlesk, který byl adresovaný směrem k asistentovi rozhodčího. No, samozřejmě Preciado je jeden z těch, na kterého jsme mysleli, když jsme hovořili o tom, že si Sparta bude chtít dávat větší pozor na disciplínu. V minulé sezóně 13 zápasů, 2 červené, 4 žluté. A nezačal úplně předpisově v tomhle ohledu. Na druhou stranu třeba v pohárovém utkání proti Galatasaray ukázal, že je opravdu velkým hráčem a není úplně Aleši náhoda, že na Copa America odehrál všechny zápasy za Ekvádor v základní sestavě a navíc všechny dokončil. Ekvádor skončil až ve čtvrtfinále s Argentinou, teď ale zpátky k zápasu Bílek a jeho autové vazování, kterým hledal Jásyra. Trošku podobná situace jako před předešlým teplickým gólem, protože se Bílek znovu dostal k míči a velmi dobře centroval do pokutového území. Balon proskotačil znovu až k zadní tyči. A znovu tam byla lehká teč, tentokrát Radosti, ale mnohem lépe zareagoval Preciado na zadní tyči. Teď tam Harušťáka vůbec nepustil. Marek Beránek ve hře, znamená to konec pro Michala Bílka. Do hry tedy teplický záložník, který mládeži prošel i pražskou Spartou. Machoušek dobře si udělal prostor proti Sadílkovi. Tady je Vindal. Vindal to teď zkoušel dlouhým nákopem a vypadalo to, že Sparta uspěje. A také uspěla díky dobré práci Kairinena. Tohle je přesně Kairinen, je vždycky včas, vždycky připravený hrát a vždycky připravený Spartanům pomoci. S tou přípravnou fází nemá úplně jaká ofenzivní čísla, ale co se týče výstavby hry, je Kairinen pro Spartu no možná nenahraditelný. Zelený teď zkoušel na Rineše, ale tohle nebyl balón, který by mohl levý spartanský wingback zahrát. No ještě ke Kairinenovi možná se nečekalo, že se vrátí až takhle brzo, ale byl k vidění na soustředění, že už dělal kontaktní věci. A i vzhledem k tomu, že do první reprezentační pauzy Sparta odehraje 11 zápasů, tak se jí hodí rozšíření možností rotace. Tak nakonec je to skoro 16 000. Pokud jsme se bavili o návštěvě před startem zápasu, 15 946 diváků. To je návštěva dnes na utkání Teplice Sparta. No a mimochodem Kaan Kairinen už je v tuhle chvíli 22. Spartan, který zasáhl do prvních 3 soutěžních zápasů této sezóny. Rineš. Zelený. Sparta tím, jak dokázala velmi rychle zareagovat na vyrovnávací gól Harušťáka, tak znovu samozřejmě získala výhodu toho, že se nemusí za každou cenu hnát. Může být trpělivá v přípravě útoku. Teď to potvrzuje.
Sparta připravila další střídání, do hry jde Viktor Olatunči, který se trefil proti Pardubicím a konec to znamená pro Jana Kuchtu. Úplně jsme nedořekli jeho teplický příběh, kdy sportovní ředitel Teplic Štěpán Vachoušek říkal tehdy, že to bere jako svoji chybu, že Kuchta nemá fotbal jako prioritu, ale tehdy řekl, že doufá, že to pro Kuchtu bude ta správná facka. Těžko říct, jestli tohle bylo přesně ten zlomový důvod, ale je pravda, že od té doby nastřílel Kuchta v lize přes 60 gólů a má 3 tituly. Já budu úplně konkrétnější. On vlastně je v tuhle chvíli na bilanci půl bodu na zápas. Do dnešního duelu měl 172 zápasů a v nich 86 kanadských bodů, složeno ze 68 gólů a 18 asistencí. No a vzhledem k tomu, že v úvodu kariéry procházel angažmá, byl na Bohemce, byl na Slovácku, byl tady v Teplicích, v týmech, kde nebyl střelecky produktivní, tak ty závěrečné sezóny, vlastně když máš půl gólu nebo půl bodu na zápas, tak už si brán jako produktivní útočník. Možná stačí říct, že za poslední 2 sezony vstřelil Kuchta 31 gólů. To je velmi dobré číslo. Sparta teď v útoku. Krasniči udržel míč, prosadílka. Krasniči nasadil jesličky Radostovi, ale nijak daleko se nedostal. Kairinen. Sparta si může vybírat pozice, ze kterých to bude zkoušet směrem k bráně domácího týmu, a když to nepůjde, tak to znovu zkusí od zadních řad a nebude s tím mít to žádný problém. Preciado. Krasniči mu vrátil míč velmi dobře. Preciado, tam má Olatunčiho, na kterého balon dostal Olatunči. Bránu netrefuje. Jasná demonstrace toho, co se tady děje. Sparta je trpělivá a jakmile se to někde trochu otevře, dokáže zahrozit. Teď to výborně udělali Krasniči a Preciado. Krasniči by potřeboval nějaký dobrý zápis, hodně se o něj snažil v domácím zápase proti Pardubicím. Jeho snaha byla hodně křečovitá, až tak, že dvakrát nenabil Kuchtovi před prázdnou branku. Právě možná se snažil až moc. Ale bylo vidět, že se nebojí hrát. Jak pak říkal po zápase Lars Friis, mohl a chtěl být hrdinou. Teď Olatunji. Ten hrdinou byl, protože vstřelil vítězný gól. Vítík teď doplňuje spartanský útok. Ale hrát to bude Preciado. Krasniči. Kairinen. Tradičně s hlavou nahoře pokryl si míč a zapojil Rineše. Zelený. Běhnul se Vachouškovi. A našel Birmančeviče. Ludha zapisuje zákrok. Co udělá jeden vyhraný souboj 1-1. Zelený to udělal velmi šikovně proti Vachouškovi. Ten nepokračoval v defenzivní práci, vlastně Zeleného jenom vyprovodil. A tady ta předchozí spolupráce Krasničiho s Preciádem a střelecká pozice pro Viktora Olatunjiho. Beránek. Znovu od zadních řad to musí zkusit skláři. Míče znovu Beránek. Cikalo. Tentokrát se role obrátily. Sparta teď zakopaná na vlastní půle a snaží se nedat žádnou skulinku teplickým. Centr Marečka odvrátil Sérencen a po Cikalovi
Znovu Viktor Olatunji, ten byl poslán na trávník způsobem nedovolený. Postaral se o to Lukáš Mareček. Tam Olatunjiho ozobával tak dlouho, dokud Olatunji neupadl. Problémy má Harušťák, střelec dosud jediného teplického gólu. Patrně křeče z pozice, kterou teď Harušťák na trávníku Stínadlského stadionu má. Využívají k tomu jak spartanští, tak tepličtí hráči hromadnému osvěžování a lékařský tým Teplic signalizuje, že Harušťák v zápase končí. Do hry půjde další z odchovanců Teplic, Jakub Hora. Spíše defenzivní hráč, takže tady si myslím, že půjde lehce o přeskupení řad. Už se tam domlouvají Mareček a Trubač. Vypadá to, že Mareček půjde hrát šestku. A současně Teplice do 4. Je to tak? Hora, Cikalo, Mičevič. Levého obránce Švanda. Rineš jenom k Marečkovi. Ten na beránka, ale toho moc zbrojil Kairinen. Přesně si to vypočítal Ludha. Na přihrávku nedosáhli ani Krasniči, ani Olatunji, ale teď už je to jedno, protože Krasniči se dostal k míči. Olatunji. Úspěšnější je v souboji, s ním byl Mičevič. Mareček společně s Trubačem by měli řídit ofenzivu Teplic do závěrečných minut. Ale Švandův centr, který musel nakonec vytlačit až Petr Vindál. Tohle by byl vlastní gól Martina Vitíka. Zatímco se do hry chystá hostující Jakub Pešek. Tepličtí fanoušci volají po gólu. Mareček rozehrál rohový kop. A bylo z toho docela velké nebezpečí pro Spartu. Mareček si to může dát ještě jednou. Tentokrát na zadní tyč Olatunji pomohl obraně. Bude z toho střela. Pálil s 20 Trubač, střela byla tečována a znamená další teplický roh. O to proto, že tím posledním hráčem byl Viktor Olatunji, který zblokoval Trubačovo zakončení. Tady se na to budeme moci podívat. Nejprve Olatunji odhlavičkoval směrem k Trubačovi. Pak právě jeho pravačka dopravila míč za brankovou čáru. Daniel Trubač, který prošel dorostem Hradce Králové, odtud se vydal do světa velkého fotbalu, přestoupil do pražské Slávie, kde se ale dlouho neohřál. Dovolený zákrok viděl Dominik Starý. Na trávníku se totiž v jednu chvíli ocitl i spartanský golman Petr Vindal. A na hrací ploše teď zůstává dvojice Olatunji Hora. Je to takový multisouboj. Ale ten faul, který rozhodčí viděl, byl právě v souboji mezi Petrem Vindálem a domácím Mičevičem. Přesně tak, právě na ten souboj ukazoval nekompromisně Dominik Starý.
zpátky Jakub Pešek místo Birmančeviče. Pro Peška, který ve Spartě po minulé sezóně prodloužil smlouvu, to jsou vůbec první minuty, které v nové sezóně hraje. Nezasáhl do hry ani proti Pardubicím, ani v Dublinu proti Shamrocku Rovers. Takže 23. Spartan. Za 3 zápasy dobrý. Hora stále ještě nesmí do hry, že tenhle první hlavičkový souboj bude bez něj. Poradil si Cikalo. Znovu ale byl nejvíc Olatunji, Krasniči. S balonem je vynikající. A skvěle viděl nabíhajícího Presiáda. Sparta z toho ale nevytěžila nic. Ale no, opravdu je vynikající práce teď od Krasničiho, který se neukvapil, pokryl si míč a velmi dobře našel Presiáda v náběhu. Je vidět, že ho fotbal baví. Vlastně i v dnešním zápase jeho první kontakt s míčem byly jesličky na radostu. Kairinen prostrčil míč na Jakuba Peška. Tím spartanská paráda na chviličku skončila, aby v zápětí mohl znovu oheň rozdmíchat Sadílek. Zelený ukazuje, že ví o tom, že na trávníku zůstal Presiado a že pokračovat nehodlá. No, bylo to souboj Presiáda s Trubačem. Trubač se rychle zvedl. Presiádo nikoli. Hra je teď rozkouskovaná od nějaké 70. minuty. Těch nedovolených zákroků samozřejmě přibývá a hlavně se prodlužují intervaly, kdy jsou hráči na hrací ploše a jsou ošetřováni. Ale ještě předchozí vynikající práce Krasničiho. Koutkem oka zahlédl nabíhajícího Presiáda, adresoval mu milimetrový míč, ale Presiádo s tím nenaložil dobře. Zlobí nám oboje fanoušci, jednak Sparťani, jednak také domácí, kteří z předzápasového programu dělají papírové vlaštovky a snaží se atakovat cíl, kterým je hrací plocha. Jenom asi řekněme, že povaha toho zlepení je poměrně dost rozdílná. Výrazně samozřejmě. No a kvůli vlaštovkám teď samozřejmě nejde pořadateli, sudí starý. A je to kvůli tomu, co se děje ve spartanském kotli. A co se děje, vidíte sami velmi dobře. No ale Sparta ve druhé půli výrazně přitlačila směrem do nebezpečnosti. Už celkem 6krát ohrozili přímo branku golmana Richarda Ludy a 2 góly jsou logickým vyústěním té větší kvality v koncovce pro Spartu. No tím asi nejpostiženějším mužem z hlediska toho, co se děje, byl asistent Jiří Kříž, který stál právě pod spartanským kotlem, naznačoval rozhodčímu starému to, že doopravdy nevěděl nic. Takže příležitost k tomu zrekapitulovat si, co zatím dnes zápas přinesl z hlediska gólových momentů. Pro Teplice je to neobvyklá věc, nebo relativně neobvyklá, to, že dostali doma víc jak 1 gól. V minulé sezóně se jim to stalo jenom 2krát, navíc v obou zápasech Teplice bodovali proti Karviné a proti Českým Budějovicím. V obou utkáních se zrodila remíza 2-2. Výhodou teplického stadionu pro tuto chvíli je to, že ta 4. stěna za momentálně Ludhovou brankou je otevřenější, to znamená, že to tady trochu profukuje, že už je na fotbal zase dobře vidět. Radosta
Vybojová roh. Pořád je to jenom o gól. Teplice samozřejmě mají šanci na vyrovnání. My se za chvíli dozvíme, kolik že se bude nastavovat. Mělo by to být 6 minut. Něco s tím zkusí z pohledu domácích udělat Mareček, který rozehrál na Trubače. Ten z vole netrefil tak, jak chtěl. Rozehráno velmi dobře, trochu mě zaráží, že Trubač měl na hranici vápna hodně volného prostoru. Bylo možná 2 metry. Vindál ani nešel do zákroku, okamžitě viděl, že ta rána míří vedle. Zatímco my vidíme 6. Takže potvrzuji, Aleši, tvoji předchozí informaci. Hrát se tady bude ještě minimálně celých 6 minut. Začíná Krasniči spoluprací s Olatunžim. Před peškem ubránil míč Nemanja Micevič. Teplice samozřejmě nebudou marnit čas. Švanda vyrazil dopředu, ale jeho přihrávku vystihnul Preciado. Nabral dobrou rychlost, má tam Olatunžiho také, Krasničiho. Olatunži dává 3. spartanský gól. Obrovský podíl na brance má Angelo Preciado. Aleši, slovy klasika, jeho vidět. Zaspal při inkasovaném gólu, dostal žlutou kartu, ale tohle byla velká paráda. Preciado v maximální rychlosti šetřil dotykama. Na 2, na 3 doteky se dostal do té finální fáze, kterou provedl na milimetr přesně. Poměrně dost byla signalizována přihrávka Švandy. Preciado se na ní počíhal, potom ukázal všem záda. A tu přihrávku zrealizoval na Olatunžiho naprosto perfektně. Takže Olatunži, druhý ligový zápas v sezóně, druhý gól, naplňuje to, co se o něm říkalo, to, že přišel do přípravy v topu, že velmi dobře pracoval. Připomínám, že za celou minulou sezonu vstřelil 3 ligové góly, dnes už je na 2 v tuhle chvíli. A bylo vidět proti Pardubicím, jak hodně chtěl. Zapsal si celkem 8 střeleckých pokusů, což bylo nejvíc ze všech hráčů šance ligy v prvním kole. Teď ten gól, který dal, vlastně úplně nebyl střelou, ale byl správně postaven. Teď předvedl dobrý náběh. Sparta si tak dala ze svého pohledu velmi příjemný gól, co se týče klidu, který relativně může mít do samotné koncovky utkání. Faulovaný byl Tadeáš Vachoušek, ke kterému tam jak utržený vagón přiletěl Matěj Ryneš. Ale přesně jak si říkal, bránit tuhle standardku je rozdílné za stavu 1-3 anebo 1-2. A dobře to ví i Zdenko Frťala, který už začíná tušit, že i v dnešním zápase si jeho tým body nepřipíše. A po 2 zápasech tak sklářům reálně hrozí 0. Trubačův centr, na který vyběhl Vindál. Jsme v polovině nastavení, hrát se ještě budou 3 minuty, ale jak už padlo, rozpoložení je teď poněkud rozdílné, protože Teplice by potřebovali dát 2 góly k tomu, aby brali alespoň bodík. Stejně jako při 2 předchozích návštěvách Sparty tady na Stínadlech. Dobrý náběh, teď převedl Beránek, míč k němu nicméně nedoputoval. Další pokus si dá kapitán Mareček. Trubač. Jeho míč, skákal tam Jásir, ale úspěšnější byl v souboji Vítí. Pešek si situaci nekomplikoval, zvolil dlouhý odkop, ale v okamžiku, kdy máte na horotu v dobré formě hrajícího Olatunžiho, tak to někdy není varná varianta. Teď to nevyšlo, Olatunži mu ten balón uskákal až mimo hrací plochu. Je to tedy Trubač. Jásir se sice dostal nad Martina Vitíka, ale zápětí Serencen s klidem uklidil balón k Vindálovi. Ryneš.
Rozběhnutý Krasniči, o kterém Rineš velmi dobře ví. Dal na něj dobrý míč. Krasniči hledal, jakým způsobem zakončit a nakonec našel 4-1 pro Spartu. Další gól, který dostali Teplice po tečované střele. Tohle samozřejmě nebyl úmysl Krasničiho. Tady měl Ludha znovu smůlu. Jeden z teplických fotbalistů střelecký pokus Krasničiho tečoval, ale ještě předtím jsem měl na jazyku, že Krasniči je prostě fotbalista. Podívej se. Já si myslím, že Cikalo. Já jsem si chtěl počkat ještě na jeden záběr, ale mířím ke stejnému jménu. Cikalo tedy tečoval střelu Čiháka v prvním kole, tam to bolelo výrazně víc, protože to byl jediný gol utkání, ale ještě ke Krasničimu bylo vidět, jak se nechce zbavit míče. Zbavil se jednoho hráče, druhého hráče, mohl dát přihrávku zadarmo, nechtěl, hledal další příležitost, potom se mu to malinko otevřelo, měl teď samozřejmě i štěstí, ale šel mu naproti. Beránek. Jásir. Hra pokračuje, přestože Jásir byl v podezřelém postavení. Nakonec zakončení Vachoučka. Ještě Hora. A bude z toho roh? Nebude. Konec toho postavení, které bylo podezřelé od Jásira, bylo vyhodnoceno asistentem rozhodčího Jaroslavem Kubrem jako postavení offsideové. Je tu konec zápasu, Sparta vítězí v Teplicích nakonec vysokým rozdílem 4-1. První poločas nepřinesl žádný gól, ten druhý dokonce hned 5. 4krát se trefila Sparta, která výrazně přitlačila ve druhém dějství. Jestliže měla po první půli jenom jednu střelu na bránu, ve druhé půli už jich bylo hned 7 a nakonec je z toho z hlediska výsledku docela pohodová výhra, ale ona zase tak pohodová nebyla. Nebyla, protože Tepličtí, dokud měli síly a dokázali eliminovat vyšší fotbalovou kvalitu, zejména klíčových hráčů Sparty, tak byli důstojným soupeřem. V závěru už se ta kvalita projevila, prosadili se hráči, od kterých to prostě očekáváte. Velmi dobře to trefil Haraslín, velmi dobře zahrál před třetí brankou Sparty Angelo Preciado, prosadil se také Krasniči, takže tady ta kvalita se nakonec v závěru zápasu projevila. Sparta vedla 2-1, připomeňme, že poslední 2 góly Spartané trefili v nastaveném čase. Byť ten výsledek vypadá pro Teplice nakonec krutě, dlouhou pasáž a už to padlo, Teplice pro mě zvládli tak, jak chtěli z hlediska nastavení zápasu a z hlediska toho, jak to chtěli Spartě stížit. Mrkneme na statistiky. No, vlastně všechno, co jsme říkali, se projevilo i v číslech. Zatímco první poločas střely na branku byly 2-1, tak po 96 minutách je poměr 3-7. Ta převaha Sparty nebyla v držení míče, ale byla v daleko větší kvalitě na útočné polovině, zejména v závěrečných 30 metrech. Viděli jsme dobrý fotbal. Viděli jsme určitě dobrý fotbal, viděli jsme 5 gólů, viděli jsme fotbal, který až do konce byl napínavý. Od nás už je to současně Zestí nedal všechno, nicméně náš fotbalový program na O2 TV Sport a O2 TV Fotbal samozřejmě nekončí, ještě ve studiu dohrajeme tento zápas a vy se potom můžete těšit od 20 hodin na střetnutí mezi Sláví a Českými Budějovicemi. Naschledanou. Fotbal a zábava. Tohle spojení funguje už 7 let a jmenuje se Tiki Taka.
Všechno podstatné se stalo ve druhém poločase utkání Teplice-Sparta. První gól dal Martin Vitík, který si vyčíhal Michala Bílka. Ten nestihl odkop na brankové čáře po hlavičce Zeleného na zadní tyči. Vitík mu takzvaně sáhl do odkopu a dal první gól zápasu, ale Teplice se dokázali vrátit do utkání. Jaroslav Harušťák 1-1 po nákopu Bílka a Jásirově prodloužení. Jenomže přesně minutu a 15 vteřin po této brance udeřilo na straně druhé rychlé rozehrání. Patička Kuchty a Haraslínova obalovačka, většinou to končí takhle. Takže Sparta se dostala zpátky do vedení a pak už nepustila domácí tým, naopak přidávala další branky, hlavně zásluhou výborných střídajících hráčů, což byla i spolupráce s nastavení Preciado, přihrával Olatunjimu a ten, dá se říct, jistil 3 body pro Spartu. A ještě to nebylo všechno. Další střídající hráč Ermal Krasniči, poté co byl kritizován za to, že nepřihrával v minulém utkání ve 2 šancích, tentokrát taky nepřihrál, ale s pomocí Cikalovi Teče pečetil na konečných 4-1 pro